The Switch! Rozjeli našlaponou tour Beautiful, aby oslavili 15. narozeniny stejnojmenného alba. A poslední zastávkou se 17.5. stane klub Meet v Uherském Hradišti, kde na pódiu rozjedou show spolu s kapelami Sunset Trail, Mad by Zero, Darwin, God for Today a Chief Broadman. Věř mi, že na týhle party nesmíš chybět. 17.5. klub Mír, start 7 večer.